Právě v obchodech můžete získat tenhle super časopis s figurkou Dartha Vadera jen za 160 korun. Máte uvnitř ještě superový plakát a figurka samotná stojí 170 korun, takže se to dost vyplatí. A teď si to spolu jdeme otevřít. A ještě tady mám se mnou mýho kameramana Čika. Otevřem krabičku a v ní se nachází krásná figurka Dartha Vadera. Vždycky ho postavíme. Tady máme plášť. Nasadíme vokalizátor, hlavu, přilbu a meč. Tak vypadá figurka celkově. Hezká. Je to dostupné ve dvou provedeních. Buď tahle hezká plechová krabička, nebo hlava Dartha Vadera, kterou mám na investici. Já se s váma s Čikem loučím a doufám, že se vám video líbilo a zatím čau.